Hey, Derek, make sure you telephone us. Oh, it's Derek. Yeah, vím, ale... Ale já mám taky problém. Proto volám. Ve škole mě hrozně šikanujou. Co je problém? Říkají mi mučitel zvířátek a opět já. To není možná, že jsi má super prase, hovno žerou, ale jsem hajzlo. Musíš mi pomoct, Stuarte.